Posloucháte IKEM podcast. Trombotická mikroangiopatie je vzácné onemocnění, při kterém v těle vzniká krevní sraženina a může dojít k selhání orgánů. Nemoc byla pro odborníky dlouho záhadou a i teď je její včasná detekce nelehká. Pro osud pacienta je ale rozhodující včasná diagnóza a adekvátní terapie. V opačném případě je nemocný ohrožen rychlým selháním životních funkcí. Více o nemoci nám za okamžik prozradí docentka Alena Paříková, zástupkyně přednosti a vedoucí dializačního a metabolického oddělení nefrologie IKEM. Moje jméno je Zuzana Panchártková a vítám vás u dalšího dílu IKEM Podcast. Dobrý den. Dobrý den. Paní docentko, prozraďte nám na začátek, co vlastně ta trombotická mikroangiopatie je a co způsobuje. Jednoduše řečeno je to onemocnění, ve kterém vznikají sraženiny v drobných cévách orgánů a díky tomu nedochází k prokrvení těch orgánů a k, jeho, k jejich selhání. Co ty sraženiny způsobí? Ty sraženiny jsou způsobeny aktivací, nadměrnou aktivací komplementu. Komplement je systém bílkovin, který uh, se účastní vlastně obrany schopnosti organismu a jeho záhle, základní úlohou je, že v případě, že uh, dochází k infekci bakteriemi, viry, tak uh, nebo nějaký, dojde k nějaké jiné situaci, kdy je potřeba zapojit obrany schopnost organismu, tak on je ten, který zprostředkovává ty obrané reakce a aktivuje ty ostatní buňky, které jsou v obrany schopnosti účastny. A je to vlastně takový um, kaskádovitý proces aktivace. Těch bílkoviných složek, kdy na konci té kaskády je tvorba komplexu, který poškozuje drobné cévy, nebo vůbec za normálních okolností poškozuje ten mikroorganismus. A v případě, že je nadměrně aktivovaný tenhle komplement, tak dojde k poškození těch drobných cév. Proč je toto onemocnění vzácné a kolik lidí ho může mít? Vzácné se mu říká, nebo jako vzácné onemocnění je definováno každé, které postihuje méně než pět lidí z deseti tisíc. A opravdu těch, těch pacientů je velmi málo. Vlastně ročně dojde, nebo stanovíme diagnózu tímto onemocněním u pár desítek lidí. A to onemocnění, ty trombotické mikroangiopatie, buď můžou být primární nebo sekundární. Primární jsou ty, kdy je to onemocnění spojeno, způsobeno genetickou mutací v, v, bílkovinách, které inaktivují ten komplement, které zabrání té činnosti. A nebo může u různých situací u, může dojít k takzvanému, nebo se vyskytne takzvaný spouštěč, Kdy dojde k nadměrné aktivaci toho komplementu a ty, ty bílkoviny, které právě mají inhibovat ten komplement, který ho mají inaktivovat, tak jsou vyčerpány. A to jsou sekundární trombotické mikroangiopatie. Jakí lidé tímto onemocněním můžou být postižení? Jsou nějací lidé, kteří mohou být postižení častěji? Většinou se říká, že třeba některým onemocněním trpí více muži a ženy. Platí to i u tady toho? No, platí částečně více, více než 40%, je to onemocnění dospělých, ale pokud je to způsobeno tou genetickou mutací, tak spíše jde o to, kdy se vyskytne ten spouštěč, protože tu genetickou mutaci má ten člověk samozřejmě od narození. Ale většinou se manifestuje ta choroba až v dospělosti tím, že je tam nějaký ten silný insult. Může to být u žen těhotenství, může to být velký chirurgický výkon, může to být nějaká těžká infekce. Ale u 30 těch pacientů vůbec ten spouštěč nenalzneme. Hmm. Na to následovala právě moje další otázka, jak je. Těžké tuto nemoc odhalit? Jestli se na to dá přijít včas a jak to vypadá, vlastně, když už ta nemoc propukne, jestli je to nějaké akutní? Projevuje se to většinou velmi akutně. A uh, takové první náznaky uh, my vidíme v laboratoři, kdy ty pacienti mají takzvanou hemolytickou anémii, to znamená chudokrevnost, která je spojená s přítomností. Uh, hmm částí červených krvinek. My víme, že ty červené krvinky se rozbíjí vlastně o ty krevní sraženiny v tom cévním systému. Těch destiček v krevním obraze je velmi málo a je tam to multiorgánové poškození. A nejčastěji nejkřehčejší nebo nej, nejčastěji zasažené jsou ledviny. U 50 se, vy, u pacientů se vyvine akutní postižení ledvin. Mm -hmm. Jak vlastně toto onemocnění, tedy teďka už jste to naznačili, se to týká Ledvin, a jak to vypadá právě, co pacientovi třeba je a jak vy s nimi komunikujete, jak to řešíte z té lékařské stránky? Tak buď se tam vyskytne to akutní postižení Ledvin, a u, tak 20% jsou to příznaky. Um, které se ledvě netýkají. Mohou to být neurologické příznaky, což má asi tak jeden ze dvou, ze dvou těch pacientů. Může být zmatený, mohou tam být epileptické nějaké křeče, mohou mít se v mozkové příhody ti pacienti. Pak, jsou tam, pak je tam postižení plicní, kdy jsou dušní, mohou mít onemocnění srdce, může se to projevit jako infarkt nebo nějaká těžká hypertenze mohou mít. A to je velmi časté příznaky gastrointestinální, kdy můžou zvracet, mají průjmy, mohou mít pocit na zvracení, mohou mít takový nespecifický zánět střeva, slinivky a mohou mít různé vyrážky na kůži. To je opravdu veliké spektrum příznaků. V jaké fázi se teda k vám na oddělení, na dializační oddělení dostanou ti pacienti vlastně? No, tak buď se k nám dostanou s tím, že mají selhané ledviny, je tam prostě rychle rychle vyvíjející se selhání ledvin a zároveň tam jsou právě ty příznaky v tom krvním obraze. Mají málo destiček, mají málo červených krvinek a nebo to jsou, protože jsme centrem pro trombotické mikroangiopatie a lékaři už to vědí, tak nás konzultují s tím, že u někoho se vyskytly u nějakého pacienta právě ty laboratorní příznaky, ty markry a k tomu mají ještě takové nespecifické další příznaky. Jak pak se dál postupuje s takovýmto pacientem? Jaká je léčba? Je to vůbec vylečitelné? Závisí právě na tom, na tom důvodu, proč k té trombotické mikroangiopatii došlo. Pokud je to takzvaná sekundární, teda kdy důvodem byla nadměrná aktivace toho komplementu, tak se snažíme přijít na to, co tou aktivací bylo, a do toho do toho stavu nějak zasáhnout. Pokud je, to, pokud je to infekce, tak se musí léčit infekce. A pokud je to Nějaká významná komplikace zdravotního stavu toho pacienta, tak samozřejmě se léčí ta zdravotní komplikace. Někdy dojde k situaci, kdy už vlastně je to onemocnění v takovém stádiu, že i třeba v rámci infekce, že těmi běžnými antibiotiky už vlastně nezvládneme ten komplement zastavit. Tak pak jsou potřeba ty specifické léky. A stejně tak pro pacienty, kteří mají genetickou mutaci, to znamená, že mají nějaký genetický defekt, aby se vytvořilo dostatek těch inhibitorů, těch, těch bílkovin, které zabraní ty aktivaci. No a to je specifická léčba potom, která je vlastně pro všechny ty pacienty v určitém stádiu, je ta samá, bez ohledu na to, co je tím důvodem. Když se tady ještě vrátíme trošku k té diagnostice, jací lékaři vlastně většinou přichází na to, že pacient touto nemocí trpí? Jestli je tam důležitá ta multidisciplinarita? Určitě. Tak pokud se pacient dostane s akutním postižením ledvin na nefrologii, kamkoliv na nefrologii, tak samozřejmě naší snahou je edukovat všechny ty profesionály tak, aby věděli, v jakém, při jakých známkách mají kontaktovat nějaké centrum, který se tou diagnózou, které se tou diagnózou zabývá. Takže to jsou potom, se k nám do, dostávají pacienti z nefrologií. A nebo to jsou samozřejmě pacienti z chirurgie, může to být ARO, Často se to vyskytuje třeba u pacientů po transplantaci plic v rámci nebo vůbec po orgánových transplantací v rámci léčby imunosupresí, protože některá ta imunosuprese právě akcentuje tohleto onemocnění. No, takže uh, prakticky to mohou být lékaři všech specializací. A co je velmi uh, zajímavé, že třeba k nám uh, na transplantaci se dostávají pacienti se selháním ledvin, uh, jehož uh, důvod se neví, protože se dostali, uh, byli, se začali dializovat z ulice třeba, nebo to onemocení bylo diagnostikované ve stádiu už pokročilé renální insuficience té nedostatečnosti a v té chvíli biopsie není možná. Takže my neznáme tu diagnózu, proč jim selhaly ledviny, ale třeba víme, že ti pacienti byli dlouho léčeni na neurologii někde. Pro, máme pacientku, která byla léčena jako roztroušená skleróza. A pak vlastně to onemocnění se vrací po transplantaci a my, když uděláme biopsy té transplantované ledviny, tak zjistíme, že se jedná teda tu trombotickou mikroangiopatii a většinou v těch případech specificky o atypický hemolyticko uremický syndrom. Takže to jsou třeba pacienti, kteří dlouho jsou sledovaní na neurologii. Ty známky nejsou tak tak zjevné, aby to někoho vedlo nebo ta diagnoza byla stanovena před nějakými lety, kdy se o tom onemocnění moc nevědělo. Takže ta diagnoza se prostě nestanovila a přitom mají atypický hemolytickou remický syndrom, který je Působený tím genetickým defektem. Teď jste zmínila, že se dříve o tom onemocnění vlastně nevědělo moc nebo nevědělo vůbec, a taky jste říkala o tom, že tady my máme specializované centrum. Tak jenom jestli to centrum víc přiblížíte, jak dlouho třeba funguje a jak třeba funguje to multi, multidisciplinárně a podobně, jestli ho můžeme trošku představit. To, to centrum je tady od roku 2021, kdy vlastně vzhledem k tomu, že těch pacientů v celé Evropě je velmi málo, tak už od roku 2000. 16, Evropská unie vytvořila uh, síť pro vzácná onemocnění a mm, centra, která, uh, která zhromažďují ty pacienty nebo je léčí, tak se mohou stát součástí té sítě. My jsme se uh, součástí té sítě uh, stali v roce 2021. A uh, cílem vlastně tady toho združení je, abychom právě. Se snažili dělat osvětu těm onemocněním, protože opravdu je opravdu těžký tu diagnózu stanovit. Hlavně, když člověk s tím nemá zkušenosti, je, často je i těžko na to pomyslet vůbec, protože těch soubor, těch, těch těch té symptomatologie, to, jak ten pacient se projevuje, je tak různorodý, že někdy. Se snažíme zvládat každé, každý ty příznak samostatně a je potřeba někdo, kdo řekne, že ty příznaky patří k sobě. Někdo, kdo si to zkrátka umí spojit v jedné hlavě. Uh, ještě se zeptám, jsou uh, nějaké i novinky teď? Já vím, že to je třeba jako krátce, je to jenom třeba pár let, ale jestli už teď vidíte nějaké novinky třeba v té diagnostice nebo víte něco, co funguje právě v tomhle procesu diagnostikování a podobně? Na no, Základem vlastně té diagnostiky je genetické vyšetření, které dřív bylo dostupné, pouze vlastně se dělalo v Evropě, v Itálii. V současnosti těch center, která provádí tu genetiku, je mnohem víc. My posíláme tu, tu krev na genetické vyšetření do Budapeště a určitě to je, to je prostě alfa omega té diagnostiky. Problémem je, že těch mutací se samozřejmě nalézá stále více, ale pokud my tu mutaci nenalezneme, tak to ještě neznamená, že ten pacient ten atypický hemolyticko uremický syndrom, který je teda tou, který patří do těch trombotických mikroangiopatí, těch primárních, že to onemocnění ten pacient nemá. Takže občas nám nezbývá nic jiného, než přesto, že, tu, když tu mutaci nenalezneme a víme, že ten pacient je v těžkém stavu. 5 až 10 těch pacientů má při té vlastně v, v čase té diagnozy multiorgánové selhání, tak je potřeba ho léčit, takže se léčí i bez toho, aniž bychom tu mutaci nalezli. Mm -hmm. Jak uh, dopadají ty případy těch pacientů, kteří vás třeba vyhledají už pozdě? Uh, jako jenom se ptám, jestli tam jsou ty nejčernější scénáře, nebo se ještě daří, daří pacienty třeba vyléčit nebo odchytit včas? No, já myslím, že v současnosti uh, se na tu diagnozu už myslí, ale v minulosti uh, zaprvé se ti pacienti uh, dostávali k té diagnoze pozdě. A za druhé, do roku 2011 vůbec nebyla efektivní léčba. Takže ti pacienti byli léčeni nejčastěji infuzemi plazmy nebo výměnami plazmy, čímž my jsme těm pacientům dodali právě ty inhibitory, ty látky, které zastaví tu aktivaci toho komplementu. Ale ta léčba nebyla příliš úspěšná. Kolem 10 dospělých, 3% dětí zemřelo vlastně v, tom, v těch prvních třech pěti letech. A ti pacienti, kteří to přežili, tak z toho 50% dospělých a jedna třetina dětí zůstala dependentní závislá na dialýze. Takže um, ty výsledky vůbec nebyly dobrý, ale od roku 2011 je k dispozici ta zásadní léčba, ekolizumabem a od roku 2020 léková evropská agentura schválila druhý lék ravolizumab, což je vlastně víceméně stejná látka, akorát trošku strukturně jiná, ale má prodloužený poločas vylučování, takže těm pacientům se nemusí dávat tak často. A to je vlastně léčba, která blokuje tu poslední, ten poslední stupeň té kaskády aktivace komplementu a zabrání vlastně poškození těch cév. Já vám moc krát děkuji za rozhovor, mějte se hezky, naslyšenou. Děkuji, nashledanou. IKEM Podcast